Výroba oken se v mnoha ohledech přizpůsobuje konkrétním požadavkům zákazníka. Klíčové fáze tohoto procesu zajišťují, že okna budou nejen krásná, ale hlavně funkční. Začínáme pečlivým výběrem materiálů. Volba správného typu rámů a izolačního zasklení hraje klíčovou roli. Materiály výrazně ovlivňují vzhled i izolační vlastnosti oken. Na začátku se soustředíme na vytvoření návrhu. Ten by měl dokonale odpovídat přáním zákazníka a specifickým podmínkám budovy, které budou okna součástí. Zohledňujeme orientaci oken vůči slunci jako zdroj nejlacinější energie, bezpečnostní aspekty i akustické požadavky. Správná volba izolačního zasklení je zásadní pro efektivní hospodaření s energií. IZOS Shadow je ideální, pokud chceme snížit náklady na chlazení místnosti omezením tepelného záření ze slunečních paprsků. Naopak IZOS Energy Plus je skvělou volbou pro co největší zachycení sluneční tepelné energie a snížení nákladu na vytápění v zimě. Rám je nejen estetickým prvkem, ale také klíčovou částí, která zajišťuje pevnost a stabilitu okna. Díky moderním technologiím se vyrábí rámy s vysokou přesností, s vynikající kvalitou a dlouhou životností. Než okna opustí výrobní závod a zamíří na stavbu, projdou důkladnou kontrolou kvality. Tím se prověří, že každé okno splňuje přísné standardy a je připraveno k instalaci. Zákazníci tak mohou mít jistotu, že dostávají produkt, který přispěje k jejich komfortnímu, zdravému a kvalitnímu bydlení.